Stalo se něco? Ne, nic. Opravdu se nic nestalo? Ne, nic se nestalo, všechno je fajn. Tak, jedem? Dneska je to přesně 21 dnů, co jsi mě poprvé chytla za ruku. Jsi na to nepamatuješ, jsi na to nespomínáš, děláš si prdel. Ježišimaria. Zlato, nepřibral jsem trošku? Ne, vypadáš dobře. Fakt? A co ten zadek? Nemám ho v tom moc tlustý? Buď ke mně upřímná, prosím. No, máš ho trošičku větší. Trošičku větší, takže já jsem tlustá svině! Bolí mě hlava, nesahej na mě. Ano tak, ty víš, že to chceš. Ježišmarja, teď jsme to dělali včera. Slez ze mě, udělej si to sama, nech mě spát. Fajn. Ty jako někam jdeš? No za to, jdu benzolkama. Aha, fajn. Co, vadí ti to? Ne, jen si běž. Dobře, tak fajn, čau. Cože? Ona fakt šla? No to si dělá prd! Jdu si udělat něco na jídlo, chceš taky? Ne, ne, díky, nemám hlad. Okej. Okay. Ja, no ukáž, co to, co pak to tady máš? Co děláš, říkal jsi, že nechceš! Oh. Ne, tohle mi neladí k bodám. Ne, tohle mi neladí k očím. Ne, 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 ne. Co děláš? Já nevím, co si mám vzít na sebe. Hlavně dělej. No dík, to mi teda pomohlo. Děláš si ze mě srandu? Ty ještě nejsi hotový? Měl jsme být před 20 minutama. Super, fakt super. Měli jsme tam být už před hodinou. Aspoň teď vidíš, jaké to je. A co ten zadek? Není v tom moc tlustý v těch kohotách, ale upřímně. Bez více. Zlato? Ukáž, co to máš? Co děláš? Říkáš, že nechceš! Bezsilně, úplně mě normálně zvířky. Tak to má fronta rád. Co to máš? Co děláš? Říkáš! Pojď mě hlava, nesaj na mě. Nesaj na mě. Saň na mě. Nesaj na mě. Ježiši, fuj! Nech mě spát! Ačkej, ne, znova. Zalez.